Dobrovolník pomáhající s traktorem v obcích zasažených tornádem a hlavně předseda KDU-ČSL Marián Jurečka. Zdravím vás na Moravu, pane poslanče. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane poslanče, jel jste na místo pomáhat lidem, nebo jste tam jel pomáhat lidem a preferencím lidovců? Ne, jel jsem na místo pomáhat lidem. Já jsem z regionu, který intenzivně prožil povodně roku 1997. Takže já vím, co znamená, když přijdou lidé o dům, když neví, co bude, neví, kdo jim přijde pomoci. Prožil jsem povodně na Přerozku bleskové v roce 2010. V obou případech jsem já, naše rodina, prostě okamžitě vzali ty monterky kolečka nebo také traktor s vlečkou a jeli pomáhat. Přijde mi to prostě něco, samozřejmě něco normálního. Já v tento okamžik vůbec nehraje roli to, že jsem předseda KDU-ČSL nebo poslanec, protože prostě máme tu techniku, od malička s ní umím a přijde mně prostě přirozené, že člověk se zvedne, vezme ty věci a jde pomáhat. A možná úplně nejlepší odpověď vám dají lidi na místě, jestli tam Marián Jurečka dělal nějakou kampaň, nebo jestli Marián Jurečka tam strávil 4 dny, kdy pomáhal lidem. Já se na to ptám z toho důvodu, že řada politiků čelila kritice kvůli tomu, že na místo vůbec přijala. Vy jste na rozdíl od nich dorazil v montérkách a s traktorem, na sociálních sítích jste o tom ale taky informoval. Proto se ptám, jestli to nebyla kus kampaně, byť spojená s prací, nebo jak si vysvětlujete vlastně vůbec ty reakce na sítích, že lidé vlastně v tom vidí hned spojení s kampaní? Takhle, já jsem neměl, přiznám se, až teď jsem asi před hodinou dojel domů, neměl jsem čas číst nějaké intenzivně reakce lidí na sítích, protože toho času, který člověk pracoval, začali se ráno 5, o 5:30 začali už pracovat, takže já jsem fakt teď na to 4 dny neměl moc času. To, že tam politici přijeli, já bych to trošku rozdělil. Jestliže tam přijede člen vlády, premiér, vicepremiérka, já jsem to i napsal v reálném čase na sociální sítě, je v pořádku. Je to jejich práce, oni jsou exekutiva, oni když tam přijedou, tak je to prostě součást jejich práce. Je lepší jednou vidět, než dvakrát slyšet, to mně přijde prostě také normální. Co mě trošku, se přiznám, zarazilo, já když jsem zrovna traktorem projížděl, tak jela proti mě kolona 2 bavoráků, následně asi 5 nebo 6 černých limuzín v Moravské Nové Vsi v situaci, kdy tam je opravdu extrémně množství aut plno, prostě každé auto navíc je prostě auto, které už překáže a zdržuje, tak jsem si říkal, že prostě pan premiér s paní vicepremiérkou mohli sednout někde u Břeclavy do auta hasičů a mohli to projet s nimi bez tady téhle vládní protokolární kolony. To je jediné, co bych měl já nějakou poznámku k tomuto. Pokud jejich pomoc ze strany vlády bude smysluplná, štědrá, co nejrychlejší, tak jejich cesta na to místo měla smysl. A to říkám jako opoziční politik. Vy jste na sociálních sítích zveřejnil i následující video, pojďme se na ně podívat. Přátelé, kamarádi, musím vám říct, že když jsem dneska vyrazil tady na Jižní Moravu, tak jsem měl nějakou představu, jak vypadají povodně roku 97, jak vypadají bleskové povodně třeba 2010, ale že uvidí člověk něco takového, jako je vidět tady, taková obrovská spoušť, tak to přiznám se, to jsem absolutně nebyl schopen. Ani z toho, co jsem viděl na fotkách, ani z toho, co jsem viděl ve zprávách, tak jsem si nebyl schopen představit, že něco takového může nastat. Pane předsedo, jak moc dopředu jste přemýšlel, zda je vhodné takový příspěvek na sociální sítě dát? Ptám se na to z toho důvodu, jestli by vlastně nebylo celé to vaše počínání, vaše pomoc upřímnější, bez fotografií a videí. Já to opravdu, nezlobte se na mě, ale to odmítám, toto tvrzení, tuto úvahu. Vysvětlím, z jakého důvodu. Protože když dáte ze strany i mne v této roli i politika tu informaci o tom, co se tam reálně děje, tak ta informace má poměrně velký dosah v tom, že to vidí lidé, kteří začali také nabízet obrovskou pomoc. Já už jsem ve čtvrtek večer dal dispozici svoje osobní mobilní telefonní číslo. V pátek jsme k tomu přidali adresu pomoc@kdu.cz a my jsme zprostředkovali opravdu stovky kontaktů pomoci. Pomoci relativně drobné, až po několik kamionů, řeziva, tašek. Dneska mě volali zástupci Škody Auto, kteří nabízejí větší množství aut na dlouhodobější zápůjčku lidem. To proto, protože mají také zprostředkované další informace o tom, jak ta situace vypadá. Takže já jsem tam nedělal desítky videí, já jsem něco málo, když jsem právě jel traktorem, tak jsem měl ten okamžik čas, kdy jsem si to mohl dovolit udělat. Může mě někdo naštknout, že jsem nedodržel pravidla silničního provozu, to může,
Můj asistent to večer zastřihl a dali jsme takovouto informaci navenek pro to, aby byl vidět reálný stav té situace, jaká tam je. Já se na to ptám i z toho důvodu, že lidí s traktorem v Česku je hodně. Těch dobrovolníků dokonce je museli na místě odmítat, že jich přišlo více, než bylo potřeba. Ale zákonodárců už méně. Zvažoval jste druhou možnost, abyste neudělal pro lidi v těch postižených oblastech více jako politik? Kdyby byl člen vlády, tak bych tam určitě s traktorem nejezdil. To by nedávalo logiku. Ale já jsem opoziční politik, já jsem zákonodárce, nejsem v té roli exekutivní, nejsem ani hejtman. Takže já jsem se rozhodl udělat to, co v ten okamžik mi přišlo správné, prostě jako tátovi od dětí, k tátovi, který si umí představit, jaké to je, když prostě rodina ztratí dům, řešit teď, jak ty věci udělat rychle. Takže já jsem se rozhodl udělat to, co mi přišlo správné. Víte co, běžte se ta spoustu vašich kolegů, tím je tam mohli 3-4 dny potkávat. Viděli, že prostě Marian Jurečka tam seděl 12 hodin, nakládal věci, šel dům za domem. Ne, ano, na ten první kontakt jsem jel k jedné rodině, kterou osobně znám, která mě ve čtvrtek večer 9 hodin poslala fotku jich domu. A to byl impuls a kontakt, kdy jsem řekl, jedu tam, ale tam jsem pracoval asi 3 hodiny, vyklidil jsem to před jejich domem a posouval jsem se dům za domem po náměstí Moravské Nové Vsi. Dneska jsem tam byl v obci Hrušky pomáhat. Jako já, nezlobte se na mě, ale já tohle opravdu, ať už si každý udělá obrázek sám, já už nemám k tomu dál co říct.